jsem Aki a vítejte se další Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme po delší době oby od fanoušků. Dneska to máme od dvou děvčat. Děkuji Koloběžce a Aničce Míše a Aničce, děkujem. Je to přímo obydělený vlastně, jako by, když se tak vezme pro mě spíš, protože je celé koulí. Jo, makouškovské kuličky, když to tak bude řekl, to divný. Ne, je to venmaky koule, když to tak řekl. No, to tak nechtěl říct, že venmaky, no to je jedno. No. A zatím to vypadá mega hustě. Jinak, máme zaplý to, že můžeme sebou procházet, takže je to úplně skvělý. No, koukejte, je to, funguje to. Což za to jsme rádi. Zkusíme se instant respawn, jenom jsem chtěl říct. Jo. Zkusíme se dostat úplně až nakonec, samozřejmě doufejme, že nebudeme dostávat tyž, protože by mi to bylo celkem škoda. Takže tak, jinak tady máme obří kouli mě. Obří koule smaky. Vypadá to dost divně. A tam máš i svoj, jo, ono sem. To je přímo jakože checkpoint, přímo to... Jo, do té černý se nesmím, do té... Tam, kde je ta koule s naší barvou nebo hlavou, tak tam je prostě ten checkpoint. Aha, a černých teda ne, jo? Zajímavý. Černých ne, jo, tak to je mazec. Ne. Jako to je těžký se toho nedotknout. No ne, jako fakt, jako já se fakt to dotýkám. Jo. Ha, jsem na Vendovi. Vždycky chcípnu. Krása. Okay, počkej, tak. A tady, můžu se toho červeného dotknout, radši to riskovat nebudu. Ne. Dobře. Nemůžeš. To vypadá trochu jak sněhulák, vidíte, tady máte obličej. Jakoby jo. V podstatě, nebo jako jaký vajíčko mi to přijde. Jo, jasný. Jinak teda naše koule s našima ksichtama postavičkama, tak jsou checkpointy. Ano. Takže to je zase jako něco originálního. To mě předtím třeba jako nenapadlo, i když nahoře je přímo ten znak na ten checkpoint. Ale člověka to nenapadne nám to. Tohle funguje jako žebřík, okej. Okay, ještě tam nejsem. Jsou hezký dřevěný koule. Okej. Vypadá to trochu jak housenky dvě vedle sebe. Očividně Venda bude tady mít celkem problém s tím. Jo, a vajcema tady mám problém, protože vždycky se dostanu tam na to místo, kde prostě je ta červená kulička a já vždycky chcípnu. Dobrý, teďka, no. No vidíš, teďka jsi to del. Teďka si užij, kdy chodíš na dřevěných housenek. Ano. Vypadá jak housenka, jo. Když tady doplním tady oči, takhle ty kadla a nožičky, jak housenka prostě. Klasická, taková ta zelená či hnědá housenka. No, já bych jako rád pokračoval, že mě se ta postava vždycky toho nedotkne, jo, takže jakože se toho nechce chytnout, taky trošku jako divný. Nevadí, jinak tady máme další koule. A úplně na tom posledním. Máme tady písmeno M, takže děkuji, vypadá to moc kouzelně. Museli jste si s tím dát asi určitě práci, protože co si budem, když člověk dá jenom nějakou tyčku, tak to není až tak pracné, jako nevím, kolik je tady koulí, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 koulí. Takže to muselo dát dost velkou práci, jinak tady máme krásně sladěný tmavou a světlou, jakoby modrou, budem říkat tohle, že to je světlá modrá, jo. A Venda tady má krásně černou a červenou. Ano, hezký. Momentálně se ti to hodí vlastně k tvému outfitu a vlastně k mýmu taky, když se to tak vezme. Ano. K mýmu taky, krása. Vyber si správnou kouli, to si děláš legraci. Ty bogo, dokonce nám tady už dali normálně, jak se jmenuje ten seriál? Squid Game. Oliheň. Počkej, ale ty musíš vybrat správnou, jakože si vidíš. Ty bogo. Ale dobrý. Ne, tak tam doužal, ne? Tak to je docela obtížný, ty bogo, teda, no. A teďka si zapamatuju, co to bylo. Ty tady. Doprčit, tak tam byly dvě za sebou. A teď to bude, jo, jsem na konci. Tady jsou dvě za sebou, tady je doprava, tady takhle, dvě za sebou doleva. Doprčit, no. To taky doprava, doprčit. Prej ne. Takže takhle. Ne, do, ještě jedna. Ty bogo, takhle, tady jsou dvě, tady jenom jedna. Tady je doprava. Zase doprava. Doprčit doleva, kurňa. Doprava, tady jsou dvě. Tady je doleva, tady je doprava, tady je doleva. A teďka? A rovně. Máš štěstí.
Teďka doma někdy bys chcípla, tak jdu za tebou a dám ti jednoho lepáka. Okay. Že jsem tě věřila, že jsem. Jo, že jsem ti věřila, ano. Ale tak to by nebyla moje chyba, to by byla chyba tvoje. Ne, to by byla tvoje chyba, že jsem ti důvěřovala. Ale... A ty jsi zneužil. Zneužil, ano. Ty logo, tady ty žlutý koule, nebo vajíčka, nebo co to má, jít do prčic, tak jsou mega daleko jako od sebe, takže fakt musíte úplně na krajíček, abyste tam doskočili, protože jinak vlastně se sklouznete potom. Aha. Dobrý. Ty jo, logo, teď to máš přeskakování jako přes ty modrý, ale počkej, jako je docela... tam ještě nejsem. Aha, já myslím, že už jo. Ne. Občas je problém, že to tvoje postava se fakt nechytí, ty tady co já jsem. To je docela takový trošku jako problém, no, když se ta postava jako nechce občas chytit. A mě se zatím pokaždý chytila. No já už to dělám po třetí, no, zase jsem znova spadl, protože se nechytla, víš? Mhm, tak to bude asi jenom problém, problém vašich klučičích postav možná. No to nejde, tam jde spíš o to s tou animací, no. Je, no vždyť jo, říkám klučičích postav. No teďko tam přímo týpek, co má ten klobouk přímo na sobě, tak ten má taky jinou animaci a postavu, víš? No to... Ježišmarja Václave, ty zase nad tím moc přemýšlím, když myslím klučičí animace, aby jsme si rozuměli. No, hurá, konečně. No. Vidíš, šikulka. Je. Já to mi nedoskončila. Vidím to tak, že stejně do tohleto obička asi dáme nějakou hudbu, protože je to takové potichu. Ano. Takže sem dáme nějakou hudbu, něco... Je, ono to mizí, no to si děláte srandu. Já to dělám op, tak když tak to můžeš zkusit. Ne, on mi to zní... Šanku, tě zabiju. Šanmek, prkněná podlaha. No, tak pojď, Maki. Já potřebuju Dobrý. Čas, Hane, že mi tam někdo na to skočí, že jo? Ježišmarja, tohle je takový malinký. Čtverečky tu máš. A já budu asi za chvilku pšikat. Teda tyhle ty malý tenisáky, trochu to vypadá spíš jak buď tenisák, nebo pingpongáč, to má to je pingpongáč. Nevím ani jestli dělají takovýhle různý barvy, vím, že je klasika bílá. Myslím, že jo. A že jo. Pak oranžová, že jo. Asi by se našly jiný barvy. O, tady si holky vyhrály, jakou cestou vlastně můžeme jít. Máte tady dvě cesty, to je dobrý. Krása, už jenom kousíček, ano, krása Super. Máme to. A teďka tady máme Lin. Ježiš, já vím, co tam je. Lin Hartovi. Já jsem úplně takový to. Sakra, Lin. To tam budou skákat, nebo budou tam říkat třeba, já nevím, Lindor, nebo něco takového. Kdyby vám tohle nešlo, tak použijte tyhle cestu skleněných kolí, okej. Okay. Ne, to dáme, Maki. To dáme, já tomu věřím. To... Ne, co? Tady někdo úplně lítal, že úplně No, nechci říkat, mě už to teda moc jako nejde, hned ze začátku teda. Dobře, to potřebuješ chvíli nechat, aby se to uklidilo, ne hned na to skákat. Je, to bylo moc daleko. Tak asi využijeme ty skleněné koule. Já to ještě zkusím, jo. Zkoušej to, třeba to zvládneš. Spíš ne, ale hele, uvidíme. Ty na tom můžeš jakoby zůstat, vidíš? Vidíš, super. Takže paráda. Tady máme takový krásný červený očka. Korálky bych řekl. Korálky, že má, opravdu. Trochu mi to připomíná buď, anebo jako má marč na krku. Tam má vlastně červený korále. Aha. Tady máme bílý a červený. To je klasická přeskakovačka, tohle jsou jak ty, jak... Laser. No. V podstatě to byl. Ježišmarja, tady máme nějakou stěnu. Hustý. Jenu? Ježiši Kriste. Tak horolezecká třeba, že jo? Trošku. Tak to je fakt divný. Když se třeba divím, že tobě to jde. A třeba, hele, tady to nejde, tady vlastně, jak jsou ty koule, nejsou uspořádány asi jako blíž, nebo to tam holky nedali, tak dalo by se to ochcet, že byste vylezli úplně nahoru, ale není to, nefunguje to jako žebřík, takže to nejde, to je taky chytrý. To je dobře, no. Je vidět, že holky jste si fakt na tom vyhráli a mega se mi to jako líbí, jakože fakt brutálně. Je,
takový, teďka tam máme krásné růžové korálky. Ano, dobrý, jsem dál. Jebo, to se mizí. Ne. No to mizí. Oh, mám to. Ježiši Kriste, Ježiši Kriste, mám to. Jo, potom, po čem vlastně já skočím, tak ta koule zmizí. Že v podstatě můžete chodit po čtyřech koulích. Ale, mám to. Dobrý. Jak se jmenuje Feinka, Wendy a Maki? Samozřejmě Mia. Ano, Lia. Kdy se vzali? 26.5. nebo 21.5.? 21.5. za chvilku máme už půl roku. Jak se jmenují jejich morčata? Dipper a Rex, Pepper a... Samozřejmě Dipper a Rex. Dobrý. Cože? Pepper a Salt. Přemek to nevěděl, no teda. Je Maki mladší než Wenda? Ano, jsem mladší o 5 let. Ne. Kde najdeš Wendy a Maki merch Vendali Shop? Ty vogo, teďka najít tu chybu, co tam no, je. Maki. Vendali e-shop, Vendali Shop. Ne, tam je e-shop. Ano. Má Venda sestru, ano. Ano. A teďka by tam bylo ne. Jaj. Dobře, mohli jste tam dát třeba mají Wenda a Maki sourozence, to by bylo lepší. Se jenom Wenda, že? Já ti dám, že zase já nevím co. Oh, tohle, takový paraplička tohle to jsou. Jo, takový deštníčky, no. Jo. Tady máme s kým modrý koule. Ano. Tady máme Ička, nebo co to je? Nevím, tam ještě nejsem. Tož moc, jo, to jsou Ička. Asi, nebo velký I, měkký I. Jo, to jsem tam. Nebo to může být Čínka. Jo, taky možnost. Jinak to, co až to uvidíš, tak to se fakt, no. Ježíš, naše ksichty? To je fakt divný. Tak to je top. Taková ta noční můra, naše ksichty. No, jako dokážeš si představit, že by tohoto najednou někde na tebe vykouklo, prostě ta ten ksicht. Ty vojone, zdrhám. Ježíš, obskakovačka. Jej, tady se trefit na tu úzkou linku. A očividně, jo, dá se to přeskočit tohleto. Jo, funguje to. Jine! Aha, jasně, jo. Dá se to, že jo? Dobrý, dá se to i ochcat. Vendo, ty jsi to nemusel obskakovat. Jsi zmetek. Nešla jsem, buď to tak mělo jako být takový to nenápadný, buď si to někdo všimne nebo ne, protože dá se to obskakovat, pro koho je to lepší, nebo být vychcaný jako já, zkusit to i vylíst. Zmetek, tyhle ty koule, tyhle ty zelený mi dost připomínají nějaký koule na vánoční stromeček. Jo, taky tou texturou, to se mi fakt jako líbilo. Tady dobrý. Máme krásně fialovou a modrou, já už jsem na Makandě. Já už taky, a tady máme tohle jsou jak lízátka. Obrácený, no. No. Že tyčky se nesmíte dotknout. To nevím, jak byste jedli. Jako bombony. Já se tam asi nedostanu. Klouže to, jo. Takže fakt pomalu půjdem. Ježíš, už to vidím. Takže jdeme pomalu. To hezky zastavíme. Tak, tady vyskočíme. Je, zastavíme. Ale dobrý. No tak už. Dobrý, to zvládneš, Vendo. Máně lidi teďka mi začalo pískat v jakým, nevím, jak, prostě v jednom uchu a nevím v kterým. A je to takový divný. No bys měla vědět, ne? V jakým uchu, ne? No to nevím, jak teďka mám ty sluchátka, tak nevím, v kterém to je. Mám to. Ne, to ti jenom pískají sluchátka. Tady si dávejte trošku bacha, jo. Už jsme v předposledním levelu. Bacha. Jo, ono to klouže. Dobrý. Ono klouže všechno, ne? Jo, tohle to ano, na čem seš ty, Vendo? Vážně si teďka spadnul. Tam skočil dement, ne? No, ježiši. A proč nechodíš? Nechci. No tak pak padáš, že jo? Řekla bych, že Venda by měl víc smrtí než já, určitě v tomhle obim. Tak hlavně už jen kvůli tomu, že jsem to tam předtím nemohl přelézt, že jo? Ale jo, tam to neřeším, myslím, že teďka. Já jsem mluvila, dávej si bacháš tady, víš? Že tady okay. To klouže. Tady ne, tady máme takový hezký obláčky. Okay. Obláčky a tady máme nějakou záchranou tu jízdu. Jízdu. Děkujem, že jste si oby zahráli, doufám, že se vám líbilo, jestli byste chtěli další oby, tak ho s radostí uděláme. Venmaki merch máte v popisku videa.
Hustý. Mega se nám to líbilo. Teda mě 100%. Ano. Tady máme skin na modrou, jo. Mega se mi to líbilo. Na to, že jako nevypadá nějak extra jako dlouze, ale bylo teda těžký. Takže jako klobouk dolů, holky, dali jste se s tím práci, určitě budu chtít další obě nějaký takovýhle. A samozřejmě více otázek, to nás velice baví. Takže tak. A my se uvidíme u dalšího videjka, mějte se krásně a čus. Čus.